Že by se povyšil. To vše, podle toho, jak se mi z nich bude dobře pracovat. Když to zavřu, tak zhruba podobný ten? Nemám strach. To je tam zhruba podobná velikost toho zvonu? A to mají komplikované, protože musí někde přiznat to šovice a celé to musí objíždět. Pustí je tam, ne? Šovice, ne, pustí je tady. Pustí, že? Že tam ten bodem, že by třeba pudlo. Tak jsme asi v Přivorské hádě, ne? Mm-hmm.